D 20 kW vysokonapěťový střídač. Nastavení, zátěž, puštěný boiler, nějakých 12 W plus nějakých 300 W, takže tady těch 1600 to sedí jako zátěž. Nicméně, baterka je nabitá Dynes T2, T7, nabitá na 60%, už jí nabíjel. Střídač, ale není možný se dostat s tímhle nastavením, aby začal vybíjet baterku. Time of use je vypnutý. Zero export to CT, solar cell nemá vliv. Tuhle hodnotu měnit, zero export power taky nemá vliv vůbec. Battery first, load first, správně by mělo být load first. Nic to stejně nedělá. V podstatě to trošku chová jako grid peak shaving, protože se to snaží vyrovnat tu spotřebu ze sítě částečně, aby byla vyrovnaná. Prostě bere to na druhé a třetí fázi nějaký odběr. Když vypnu boiler, tak aby nehřál, spadne zátěž, a těch 360 W, kteří měřím CTčkama tady, pověšený CTčkama na přívodu, tak těch 360 W se ten střídač snaží rozdělit tak, aby to bylo rovnoměrný. Nechápu proč, ale žádná změna nemá vliv na nic. Z baterky si to prostě nevezme vůbec. No. Zapnu boiler. Odběr 17 W, hned to změří. Baterky prostě 30-40 W. Nevím proč. Nic to prostě nedělá. Vypnu tady ten peak shaving. To znamená, že by to mělo odebírat. Mělo normálně vyrábět z baterky do tu jednu fázi a prostě to nedělá nic. Nastavení gridu, grid settings, česká norma 50 Hz, pravotočivý 230 na 240, ostatní parametry jsem neměnil. Zatím jsem se tomu nevěnoval. Alarmy. To jsou alarmy z různých pokusů o nastavení. Basic setting. Nic. Battery settings. Tady jediný, co je rozdíl mezi aplikací a displejem, tak na displeji ukazuje battery settings, tady mi ukazuje 37 a na displeji tady mi ukazuje 200. Zkusím to teda ještě teď udělat na těch 37. Což je pravda. Ale podle mě je to jenom textová hodnota, protože si to proudy stejně čte
protokol 00, podle manuálu baterii listu je to správně. Z baterky stále nic prostě nebere, 40 W. Nevím, co s tím. Tlačítko je zaplý, soláry taky, ale je tma, soláry nejsou ani připojený.